Zdravím a vítám vás u dnešního videa. Dneska budeme pokračovat v Narutovi. Minule jsme měli takový super mini příběh o vlastně vytvoření Akatsuki. Je to vlastně Pain s Obitem a Konodály celkově dohromady. Bylo to docela zajímavý, docela se mi to i líbilo, bylo to takový jako takový hezký filler, no dejme tomu. A odekla se nám teda druhá mise, kde vlastně budeme mít příběh Itachiho a Shizue, jo? Vlastně pro vás ten Itachi Shizue, tak to byl nejlepší kamarád Itachiho tenkrát, vlastně než vyvražil klan a než vlastně odešel z Konohy. A Shizue byl hlavně považovaný za absolutního génia vlastně Uchihu, že jeho genjutsu podle všeho byl nejsilnější v celý jakoby línii vlastně Uchihu, co je známá, jako vlastně nepočítám vlastně toho si úplně prvního syna, vlastně toho úplně toho prvního Uchihu vlastně od Senina, ten byl asi lepší, ale prostě z těch známých, takže od Madary dolů, dejme tomu. A to nebudu zbytečně držovat, posuneme se dál. Já jsem docela zvědavý, co bude ten třetí příběh, protože zatím se mi ten výběr docela líbí. Je to fakt to takový jako pohodový, hezký. A osobně si myslím, že to bude příběh Minata a Kushiny. K tomu možná budou přidat nějaké další postavy, ale myslím, že to bude Minato a Kushina, protože to je prostě takový pár, který je o tom nebylo zas tak moc řečenýho, ale je extrémně důležitý v tom anime prostě. Já si typuju, že třetí příběh bude o Minatovi a Kushině. Plus možná nějaký přídavek nějaký postavy. Dejme tomu, kdo to tam byl. Možná tam bude nějaký přídavek Minatova týmu. A možná, teď si uvědomil, že vlastně Minato trénoval Obita a Kakashiho, ne? Z Rin. Nebo to byl někdo jiný. A myslím, že jo, Minato měl vlastně v týmu Rin, Kakashiho a Obita. Protože vlastně Obita mu říkala sensei. No, takže možná, že tam budou ještě tyhle tři balmasové. Ale podle mě tam bude Kushino Minata. Ne Kushino a Minata, ale Kushina a Minato. Ach jo. Ale pozor, pozor, tak za koho budeme fightit? Nebo za koho budeme hrát? O, Shizue. Tak to bude pecička, to bude pecička! Ty vole, tak ten je dobře čočí. Ty krávo. No jo, Itachi je řízek. Ty vole, co to má za to? Ty vole! What the fuck? Co to kruci prdel? Jo dobrý, a teď jsem ho chytil já, ale myslím, že mě chytil Itachi, ty vole. Fuj, tak teď jsem se doma úplně lek, jako. A tohle z toho je teda legendární genjutsu Shizueho. A vidíte, jak tam Itachi krásně leží. Ty vole, hele, ten Itachi nějaký až moc rychle mi přijde, hele. Ty krávo, pěkná pecka, má pěknou kudličku, hele. Takovou by taky chtěl. Oh, pěkně, pojď. A hele. Tohle to ale... To je docela hezký, jako pěkná technika, ty vole, se musí jako nechat, že fakt zajímavý. Nebuď takový amatér. Já to chci dát na speciálku. Pojď, hele, finálka. 100% dobré finálka, 100% dobré finálka, 100%, 100%. Bude to být, jo, krásně na finálku. Na speciální hezky, protože potom nejenom, že dostanu víc peněz, ale ukáže se nám to fajný, to se fajný screeneček. Ten, který musí se vůbec nerozuměl, strašně se mi líbí. To je strašně drsný. Finish enemy with ultimate jutsu. No jo, tači, dostal si strašný klepec, ale kdo by se mohl jako nějakým stylem divit, že jo, když je oši z toho. Ukáž, kolik pak mi dáte, hele. 14 litrů, hele, to je pěkný, to se mi líbí. Naruto Sage Mode, oh yes, dostali jsme do fightu Naruta Sage Modu, to se mi strašně líbí, za 300 tisíc. Sakuru, no jo, fajn, Sakuru mám rád, Sakura je v pohodě. Itachiho Anbu, výborně, krásně tři postavičky do těch, do soubojů, to se mi líbí. A Akane vyhraje v tom, že vlastně to vlastně postavy, co vy jakoby vyhrajete, nebo takhle ne vyhrajete, co vy dostanete za ty peníze, tak vlastně ty můžete použít třeba v těch, jako ten Ninja World Tournament, myslím, že se to jmenuje. Jak tam prostě prožíváte jakoby ten určitý život toho z turné, o toho nejlepšího ninju světa.
Takhle si ty tam používat nemůžete, no. Tam můžete používat asi jenom ty, co tam máte jakoby už od začátku, plus ty, co jakoby dostanete, jo, že jste porazili v tom, příběhu, no. Oreno Makedana. Stejně to je smůla, že prostě Shizune nebyl v anime. Normálním, jakože, prostě příběhu u Naruta a tohle. Dokážete si představit, že by třeba Itachi a Shizui byli Akatsuki spolu prostě a místo prostě v týmu s Itachim jako by místo Kisameho by byl Shizui? To by bylo strašný kombo. To by nikdo neporazil prostě. Prostě dva učíhové, geniové jako svině. Prostě Itachi, ten jako malej už byl v Anbu, že jo, to prostě považovaný za genie jako svině. Shizui prostě považovaný za nejlepšího učího, co se týče genjutsu. To by bylo strašně, to by bylo neskutečný kombo. No majo, nejde až se ani představit, jo. By bylo fakt kombo jako svině. Ale takhle jsem si uvědomil, že vlastně on Shizui mu ukradl oko vlastně Danzo. To tam vlastně říkali, že jo, že jedno oko mu ukradl Danzo a druhý oko dostal Itachi. Když vlastně Itachi Shizui ho zabil, že vlastně Shizui se obětoval. Takže tady asi bude bojovat proti Danzovi, hele. To by bylo dost logický. Jaká bych si přál český titulky? Ach jo, ani nevíte. Ježiši, neříkej mi, že... No ty vole. Bolí mě hlava, jenom když slyším ten hlas, ty vole. Vždycky jako kliknul do toho čela, tak mě měl těma prstama to čelo prorazit, vole. Víte, jak by udělal laskavost celému světu, kdyby ho sundal i s ostatníma učíhama, ty vole? Nebyl by teďkon pozor spoiler, jo, budu mluvit o manze, co je teďkon nová. V manze mi nebyl žádnej teďkon přibyblý super terminátor, co vzal všech 9 bijů. A co chce zničit Hokage, ty vole, a všechny ostatní kage a tohleto. Nebyl by žádnej takovej blblblé, ten jeho, jak by to měl říct, pseudo mstitel, nebo jak on si to říkal, ty vole. Jak on si to říkal, on si říkal nějak mstitel něco, ty vole, nebo co, že chce obnovit klán a zabít Itachiho a potom nechci zabít Itachiho, potom chci tadyhle zabít Hokage, vole, a chci zabít tadyhle Danza a blablabla, ty vole. Ježíši Maria, ty vole, ta postavit tak nebyl. A pro vás všechny Saskusou fili, co teď si říkáte, Ježíš, to je kreten, on říká, že Sasuke je kreten, ale přitom sám je kreten. Ano, pro mě je prostě Sasuke kreten, já to postavu nemám rád. Neskutečně ji nemám rád prostě. Mně přijde takovej prostě, nevím, strašně rozmazlený. Za prvý rozmazlený, za druhý nic moc jako nepředved, jako on všechno dostal. On prostě nemá žádnou svoji vlastní perspektivu, jakoby, že by něco udělal sám. A... Nevím, no, prostě. Do klínem spadlo prostě dědictví učíhů a jo, jsem učíha, joho. Ach jo. Kdyby místo Sasukeho byl Shizui, tak jo, to by byl rád. A mě se nevole, že zabili Itachiho, vole. Heizlinem. Tím mě nasral nejvíc, vole, že jsem dal Itachiho, vole. Že Itachiho mám hodně rád. Kdyby nezabili Itachiho, tak bych Sasukeho možná měl rád, hele. Kdyby se k němu přidal, udělali by dvojku, tak bych možná Sasukeho měl i rád. A jak potom, že zabili Itachiho, tak mě hodně nasral. Ty vy jste nějaký ukecaný dneska, hele, chlapci. Ty vole, normálně úplně překvapujete. Bohem, hasta la vista, už se neuvidíme, doufám. どんな手を使ってでも止めてみせる。という状況にあり、クーデター計画は依然進行中です。そうか。ヒルゼン、どうするつもりだ。このまま手をこまねいていては全て後手に回るぞ。
Tyva, to mě zajímalo, proč má v tom tu dobu pásku přes oko. Jakoby obazy. Když to Shizuho oko ještě nemá. まだ残された策があります。俺は、万華鏡シャリンガンを使います。その意味分かっての帝王か。一族を術にはめるという豪勢を事になるのだぞ。分かってます。けどそれでも守りたいものが俺にはあるんです。お願いします。 No takže z toho, co jsem pochopil, tady teď se mluví o tom, že Uchiho chtějí zradit Konohuno. Jestli jsem to pochopil správně. A Shizui říkal, že by chtěl použít svůj Mangekyou Sharingan proti ním, jo. A teď mi řekněte, jak je možný, že on má Mangekyou Sharingan, když nesplnil základní podmínku toho, abyste měli Mangekyou Sharingan. Nezabil svého nejlepšího přítele, že jo? Což je Itachi. Tak jak může mít Mangekyou Sharingan, tyvo? To je nějaké zamotané tohle, jako. Přijde mi, že občas se v tom, jako že v tom příběhu Kishimoto to ztrácel, tak tam jsou nějaký mezírky, no. No takže nakonec jeden Uchiha se rozhodl, že klan chce uzavřít do iluze, předpokládám. A druhý se rozhodl to zničit nakonec, no. Ale a takom přijde Danzo, ne? Ze svým Root Ambo. No jasný, jo. To bude Danzo 100% tohle 100. Vlastně tady, kdyby to Danzo teda v tom případě nějakým stylem nepřerušil, že by mu v tom nezabránil, tak vlastně Shizui by uzavřel všechny Uchihy do iluze. Do iluze, aby chránili Konohu, tím pádem by se nikdo nemohl zbouřit. Uchihové by byli pořád ve vesnici, že jo? Ze Sasukeho by se nestal mstitel, Itachi by nemusel odejít k těm, k Akatsuki. A celý by to bylo úplně jinak, jo? Ale teď jako, jestli to je opravdu tohle stalo, jako by ten příběh, jestli je od Kishimota, nějakým stylem aspoň inspirovaný, anebo jestli je to čistě prostě vymyšlený, co si prostě vymysleli vývojáři v Capcomu, že jo, nebo od koho, vlastně to, no to je od Capcomu, ne, myslím, že. Takže jako otázka, jestli to tak nebo tak, no. Jestli to má opravdu nějaký pravdivý základ, anebo jestli to prostě čistě smyšlený a jenom přidaný prostě do hry. No, pokud je ale pravdivý, pokud to má pravdivý základ a opravdu to takhle mělo být, že to takhle bylo jakoby vymyšlení od Kishimota, tak by to znamenalo, že vlastně za celý vyvraždění Uchihu může Danzo. Že vlastně prostě zastavil Shizueho a nedovolil mu prostě použít vlastně svůj Mangekyou Sharingan pro to, aby vlastně ty Uchihy uzavřel do iluze, že jo. Já bych řekl, že by to bylo asi něco jako malý Tsukuyomi. Takový malý věčný Tsukuyomi, no, prostě na Uchihy. A v tom případě teda by za všechno mohl Danzo, že jo. By všechno bylo prostě jeho vina. To je stejně sráč. Ale fakt mě zajímalo, proč má tu pásku přes oko a má zafáčovanou tu pravou ruku, když Sharingan ještě nemá. On by prostě Sharingan mít ještě neměl, že jo? Tak rozkopem ti držku, ty jeden kriple. Zafáčovanej sráči. Kurva. Pojď, vole, já ti ukážu, vole, moje genjutsu, ty kriple. To je strašně brutální, prostě. Pojď, ty kriple, no.
Ty, pěkná pecka, zajímavě, co to má za katanu, jako. To nevypadá na obyčejnou katanu, hele. Ty vole, já nemám tu do prdele. No ale pojď ještě jednou, hele. A pak si dáme ještě jednou, aby se hezky dostali ulti, aby jsme to hezky zabili na ultimátní jutsu. No a během toho souboje teda předpokládám, že nám Danzo veme oko, jedno. My půjdeme za Itachim a dáme mu teda to druhý, no. A řekneme vlastně Itachim, aby nás zabil. Tak, pojď hezky. Ultimátka, NDS, ty sráči. Jseš mrtvej. Nebo v podstatě mrtvej, no, dejme to v úvozovkách. Jako mi to dostala Shizuho i líto, no, jako. On prostě chtěl... Ne, on prostě si vybral jakoby menší zlo, než Itachi, že jo. On si prostě vybral jakoby možnost, že prostě učí hit dobře do iluze, aby prostě nemohli, aby nebyli prostě nebezpeční a mohli prostě vesníci pomoct. A Itachi si prostě vybral možnost, že prostě učí hit vyvraždí, no. Ale Sasuke, Kirin, jo. Na to jsem dali, co to bude za formu, jako. Sasuke, Kirin, no. Sasuke Taka. A Shizue jsme dostali, jo. Perfektní. Perfektní. Vlastně hnedka vyzkouším krásně, já jsem strašně zdravý, co to je za Sasukeho Kirin. Jako Kirin je jednorázová technika, že jo, tak jako nějak nechápu. Jedině, že to bylo jakoby z toho období, kdy bojoval s tím, že jo, kdy bojoval s Itachim. Jak měl ještě takový ten přibublej oročený rufu obleček. Uchiha Ichinotedare, sono nao wa date dewa nai ka. Naraba, muriyari suki wo tsukuru made. No jo, sráč, vole, nestačíš na něj sám, tak tyhle kamarádičky, jo, hezky pod to, vole, podřízený a boď. A teď přijde Boboko. A už ho nemá, vole. Mazu wa hitotsu. A docela se divím, jako, že když Itachi znal pravdu tenkrát, že vlastně Shizu mu řekne, že jo, teďkon, že ho prostě přepadl Danzo a že mu prostě vzal oko, tak já bych prostě v pozici Itachiho, tak prostě jdu a prostě z Danza vymlátím duši, ty vole. Já bych ho prostě upek no mé amaterasu. No mé bych ho upek prostě. No mé jak prase bych ho upek nazad. Sráče jednoho. Nějaká super technika. What the fuck? Neříkejte mi, že to je Susano. To je od kdy se dá pobočit Susano s jedním okem. Já myslím, že Susano je potřeba mít obě oči, že jo, proto nemohl obě to použít Susano a proto to Susano mohl použít v manze, opět spoiler. Až teprve Kakashi, že jo, když měl obě dvě jakoby oči, že jo, obě to je. To je divný. Hele, že by náš velký kamarád, co, no. Nebo ne? No jasný. Frajeris. Ale měl docela drsný Susano, jako takový zelený, hezký. Přemůžu nechat. Ale to teda asi dokazuje nějakým stylem, že to teda asi opravdu nepochází od Kishiho, že to je prostě smyšlený jakoby čistě prostě od té herní scénky.
Možná trochu inspirovaný základem, jako nějaký ten základní příběh, ale jinak asi to moc společného mít s tím nebude, no. Protože opravdu, oby to nebo podívat Susanu kvůli tomu, že neměl obě oči, že jo? Že prostě jedno měl Kakashi, že jo? A nakonec, opět spoiler, až v manze byl Kakashi schopný používat vlastně Susanu, jako vyvolal v manze, myslím, že třetí díl zpátky, dva, tři díly zpátky. Tak jako vyvolal, protože dostal od obyta vlastně obě oči, že jo? Jasně, na, tady máš moje očko. Ty krávo, vy jste normálně ujetý, ty vole. Vy mají fakt učí, vole, jsou se tmáklí, nebo já nevím, ty vole, kucháme si oči, permanentně, vole, já se mu bratra oči, já ti tady dám jedno oko, já ti vykuchnu oko, Ježíši Maria. Ach jo. してる今の俺でもお前の表情は簡単にわかるぞ不安な表情はお前には似合わない怒鳴る時も平静を装え、それが内派に立ちだろう。お前ならできる。大丈夫だ。自信を持て。お前と共に。うちは。これからの 暗く辛い道を歩むことになるかもしれない。そんなお前の隣にいてやれないことは申し訳なく思う。それでも俺はお前が道を外れることなくこの葉の忍びとして進んでくれると強く信じている。だからこそ託せるんだ俺の意志も万華鏡。 A teď se mu vyvej. A je to tam nejkrásnější Sharingan z celého Naruta podle mě prostě. Itachiho prostě Mangekyo Sharingan. Fakt nejkrásnější asi ze všech učitelských očí, co tam jakože jsou. Podle mě. それが里の未来につながる。そして弟、内葉を救うことになる。 そのために俺はこの目と共に闇を歩くよ。 Tak, že by konec teda příběhu? Předpokládám, že asi jo. Protože dal
asi nic nebude. Teda pokud by se měli odbojovat každý souboj, kdy on vraždil Uchihy po tisících. A ty vole, já jsem to přesně viděl. Ale tak tam nakonec fakt bude ten Minato v tým. Ale opravdu je to v Okušině a Minatovi. Každopádně, druhý příběh vlastně o dvou Uchihách, kde vlastně jsme měli Shizuho Itachiho, tak máme za sebou teda. Tohle se necháme zase na příště, protože já si nejsem jistý, jak dlouhý to je teďkon, tak aby to zase nebylo zbytečně dlouhý. Já teda doufám, že se vám to líbilo, mě docela jo. Já jsem docela příjemně překvapený, takový hezký navnazený, takový pěkný herní filler, no, takový hezký přidání. A opravdu mě strašně zajímalo, jestli to je teda opravdu od nějakých rukou Kishiho, že nějaký stylem jakože je inspiroval opravdu skutečným příběhem, anebo jestli to je prostě jenom nějaká ta zápletka originální a okolnosti a tohle z toho, jsou jakoby vymyšlený, no, to by mě docela zajímalo. Ale jelikož Shisui vyvolal Susano s jedním bokem, což vlastně by nemělo jít v Narutovi, tak asi počítám s tím, že to asi bude teda mimo, no, že to nebude opravdu jakoby od Kishiho, ale bude to nějakým stylem smyšlený. Ale nebudu to zdržovat, teda já teda doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, budu se rád, když mi dáte like a případně odběr, pokud ne, budu se rád, když mi třeba do komentářů napíšete, co se vám nelíbilo, já si to přečtu, zkusím to nějakým stylem poučit, zkusím to do příště upravit, určitě budu moc rád, když si mě přidáte na všechny sociální sítě, jako je Facebook, Google Plus a podobně takoviny, všechny zase ty odkazy najdete na konci videa v outru. A to by bylo teda ode mě asi dneska všechno, já se vás budu těšit příště, já se mějte zatím hezky a čau.